Pokračuji v opravování ZX Spectra, které poškodil domácí kutil a dal mi ho na opravu. Nebudu ho jmenovat. Nyní mám z desky vypájené všechny kondenzátory, které jsem považoval za hodné výměny. Keramiky okolo videoram a dolní RAM, keramiky okolo horní RAM, pár kondenzátorů okolo zdroje, některé součástky ve zdroji, které mi usnadní měření. Vypájel jsem ROM, protože ji nahradím paticí. Patici mám připravenou tady. ROM se podařilo vytáhnout ven zcela bez poškození spojů i bez poškození prokovek, nebo aspoň viditelného poškození. Po odsátí cínu šla ven velmi snadno. Jestli se mi podaří zabrat otvory velmi pomalu, aby kamera stíhala zaostřovat. Ještě stále je na spojích znát odrbání. Bude potřeba pravděpodobně drobný zásah páječkou. Tady je spoj poškozený kutilem ožďoubané spoje, když se pokoušel procesor zřejmě vyrvat násilím a páčil ho něčím. Spoje z druhé strany, které už jsou očištěné, ale stále ještě tu a tam, kromě papíru, znát pár šupinek cínu, které by tam být neměly. Kondenzátor u ULA, který vyměnil a který teď vyměním znovu. Kondenzátory u zdroje, který vyměnil a opět já je vyměním znovu. No, po očištění deska dopadla celkem, řekněme, zachránitelně, protože majitelem pájené kondenzátory se podařilo vypájet bez dalšího poškození. Po umytí kalafony, tady ještě tranzistor, který měnil, ten jsem zatím nevytáhl. Až bude fungovat video, tak se jim budu zabývat. Po umytí kalafony se ukázalo, že deska není tak moc opálená, jak jsem se obával. Tohle je ROM ze spodu vytažená. Jsou tady stopy, které jsou velmi typické pro použití pistolové páječky. Tady ty žďoubance do laminátu a nepájivé masce vznikají většinou tím, že páječ nevidí přes ohnutý drát hrot páječky a dotýká se páječkou trošku vedle spoje. Zároveň hrot má relativně vysokou teplotu a páječka je těžká do ruky, takže no prostě zkrátka dobře, pistolová páječka je to nejhorší, co se dá vůbec na jakoukoliv jemnější elektroniku použít. Po dalších pár hodinách opravování deska vypadá takto. Jsou vyměněné keramické kondenzátory okolo patic, které osazoval majitel desky. Jsou vyměněné keramické kondenzátory okolo horní RAM, včetně filtračního kondenzátoru pro -5 V a kondenzátoru, který je součástí RC článku pro reset. Do měníče jsem zatím nezasáhl nijak. Ponechávám na poslední chvíli, až budou fungovat jiné části. Tady je hodně ošklivě opálená deska. Těžko říct, jestli to je důsledek poruchy, nebo jestli to je důsledek neschopnosti připájení, nevím.
Osadil jsem patici pro ROM pravděpodobně. Nebudu dělat úpravu na EPROM, protože to by obnášelo přitom další integrovaný obvod a do toho se mi nechce. Tak to je patice zapájená, pokud kamera zaostří. Procesor jsem opravil, nebo patici pro procesor jsem přepájel znovu, vyčistil, zkontroloval na zkraty. Zkraty tam byly na 3 místech, snad nejsou další. Pravděpodobně se mi nepodaří zabrat příliš zblízka, ale největší problémy dělají tyhle spoje, které procházejí mezi vývody procesoru. Připájení je ten předchozí kutil a majitel desky zablemcal tavidlem a pravděpodobně použil pistolovou páječkou, kterou se nelze trefit dostatečně přesně. A v kombinaci s lepivým tavidlem, lepivou pájkou napáchal takové škody. Tady je opravený spoj, který byl utržený. Tady v tom místě, kde to majitel desky opálil. To není důsledek mého pájení. Jeden ze zkratů mezi vývody byl právě tady tento spoj, který byl utržený s tím mezi vývody s dalším vývodem. Všechny 3 byly spojené dohromady. Opravil jsem spoje pod paticí, které ještě teďka nesou známky poškrábání od páčení procesoru. Zkusil jsem propípat, ověřit ty nejbližší spoje, co jsem si všiml, tak jsou v pořádku, nejsou zkratované. Zdá se, že tady problém už není. Doufám. Uvidíme. No. Uvidíme. Tady ještě vyměněný rezistor 15 ohmů. Ten, co byl opálený. Tyhle patice pokud možno opravovat nebudu, ale určitě bude potřeba všechny spoje propípat, protože nevěřím tomu, že alespoň něco se nepodařilo přetrát. Takhle dopadla deska ze spod pod tranzistory. Tady zcela chybí jeden spoj, bude potřeba nahradit. Jinak to má snad i naději na záchranu.
se mají kondenzátory chovat. 5 V přes 15 Ω.